Ty tupej blbče, co tu čumíš jak chleba z tašky? Čong si pro nás jde. Ale já... Jaký ale ty mentále? Čong svolal všechny trhovce v okolí a chtěj nám rozbít držky. Ta večerka ho asi pěkně nasrala. Vlez si do montérek a koukej mazat do zákopu. Jinak tě tu zmaluju nejdřív já. Tady bus 1, volám šéfa všech šéfů. Směrem od Sapy se řítí tlupa vietnamských nájezdníků s bambusovejma holema a kloboukama z rákosí. Vypadaj pěkně na sraně, šéfe. S tou večerkou jsme to asi fakt přehnali. Dobře, zavolám na cizineckou policii a tím přijdou zkontrolovat povolení k pobytu. Možná se daj na útěk. Jestli tě zajímá, jak to pokračuje dál, nech tady na tom kanále komentář. Nebo ho podpoř členstvím. Hlavně ale bacha na Čonga. Už přichází.